Dovolte, abych vám představil složení naší kapely Porta Benefica. Na příčnou flétnu hraje Monika Rosypalová. Na hoboj a na klavír Lenka Pajurková. Na klavír a zpívat bude Oldřiška Honcová. A na lesní roh Karel Lukeš. A také na tubu a na panovou flétnu budu dnes večer hrát já, moje maličkost, Marian Jurečka. Když jsme na úvod zahráli Tedeum, tak jsme si dovolili jako druhou skladbu zařadit jeden z nejčastěji zhudebňovaných duchovních motivů. A sice skladbu Ave Maria. Pozdrav Archanděla Gabriela, když přišel za panou Marií. Ale my jsme pro vás záměrně vybrali verzi, která není tak tolik známá. Lidé znají většinou Bachovo nebo Schubertovo Ave Maria, ale my jsme vybrali Ave Maria, které není tolik známé, ale je krásné, a je to Slatnerovo Ave Maria v aranžmá pana Vladimíra Studničky.